Tak, nejprve si spustíme Outlook, kde si v nástrojích, možnostech, formátu pošty a v podpisech zadáme nový podpis, nazveme ho jakkoliv, třeba svým jménem. Zde dole v tomto poli needitujeme, zvolíme jenom, že podpis se má používat pro nové zprávy i pro odpovědi, to je už na vaší volbě. Uložíme Outlook, který můžeme opustit a spustíme si normální okno průzkumníku, kde na disku C v sekci nebo ve složce uživatelé, users, najdeme svoje jméno, pod kterým se přihlašujeme do Windows, ve složce AppData, Roaming, Microsoft, najdeme složku podpisy, Signatures. Zde vidíme onen náš podpis, který jsme si vytvořili s koncovkou HTML. Klikneme na něj pravým tlačítkem, dáme otevřít v programu, postačí poznámkový blok. Zde se nám otevřela stránka zdrojového kódu. Zdrojový kód úplně vymažeme, aby byl soubor podpisu prázdný. Tak, okno necháme otevřené. Spustíme si internetový prohlížeč, kde si zadáme adresu svého podpisu, tak jak jsem vám ji poslal. Klikneme pravým tlačítkem a dáme zobrazit zdrojový kód stránky, nebo také lze využít klávesovou zkratku CTRL+U. Jakmile se nám zobrazí zdrojový kód, tak zkratkou CTRL+A vybereme veškerý text, který skopírujeme. Otevřeme si původně otevřený poznámkový blok s podpisem, který jsme si vyčistili, a vložíme do něj podpis nový. Nyní dáme už jenom soubor, uložit, okno zavřeme, můžeme zavřít i prohlížeče, v kterém jsme editovali, i průzkumníka, a spustíme si znovu Outlook, kde v tuhle chvíli, když dáme novou zprávu, tak už tam vidíme svůj podpis. To je vše.